Simčo, my se dneska potkáváme v Sasazu na Klenotech Aurum, kde představujete svou druhou kolekci už, tak kde berete inspiraci? Na cestách. To je úplně nejlepší, jak asi každý ví, tak já miluju cestovat. Miluju léto, miluju moře, takže inspirace vlastně mojí druhé kolekce byla mořem, létem, sluncem. Ale ne proto, abych naštvala ty lidi tady, ale abych jim tu pozitivní energii a to slunce donesla i domů, když zrovna tady prší, tak to slunce mohli nosit na sobě. A já si myslím, že to slunce totiž nám všem dodává tu pozitivní energii. No a samozřejmě, když tak jako cestuji po světě, tak té inspirace je tam hodně, že jo? Protože samozřejmě netvořím jen ze sebe, to bych lhala, ale miluju se inspirovat lidma na ulici, dívám se na to, co nosí rády ženy a tak nějak si to vždycky tak jako dávám dohromady a ona je to strašně krásná a vzrušující práce, protože kdo by nechtěl tvořit šperky, že jo? To je úplně sen. Takhle, já jsem sice začala modelingem, což byla krásná práce a vlastně, když dneska přemýšlím o tom, co všechno jsem dělala, tak vlastně všechny ty práce byly hrozně vzrušující. Hrála jsem ve celovečerních filmech, v seriálech, moderovala jsem největší eventy u nás, měla jsem vlastní talk show, navrhuju kolekci oblečení, mám svoje dioptrické brýle, sluneční brýle, běžecké brýle, mám svoji vlasovou řadu, mám svoji péči krému a teď mám svoje šperky. A to je úplně takový ten vrchol toho, protože co mě nejvíc baví, jsou šperky, úplně nejvíc, jakoby, co se týče mody, protože každá žena jsme trošku straka a já miluju šperky, mám jich doma tolik, mám dokonce doma různé takové klubka zamotaných různých řetízků a mám i kamarádku Jitku, které bych chtěla tímto poděkovat, ona vždycky přijde večer, nezapomene si sebou vzít víno, což je důležité, přijít na návštěvu s vínem, ale přinese si sebou i jehlu. Protože ví, že bude rozmotávat řetízky. Ona totiž miluje rozmotávat řetízky. A vždycky na to kouká, říká, kolik toho je. A během toho večeru, než si všechno řekneme, tak ona je takhle nevyskládá, říká, dneska jsem jich tam našla 80 a já dokážu zamotat, protože jich mám tolik. Já totiž miluju šperky a je to pro mě úplná vášeň. Máte nějaký nejoblíbenější, když jich máte tolik, tak jestli můžete vypíchnout nějaký, na který máte například nějakou vzpomínku s tím spjatou? No jasně, nejoblíbenější šperky jsou od mých dětí. Minule jsem dostala tlapky od Čiva v takové zlaté douši. Pak jsem dostala pandu. Pandy hodně dostávám, řetízky s pandou od Bruna a od Maxe. A vždycky brečím u toho. A minule mi přinesl Maxik na ruku takový řetízek, já mám teď v trezoru. A říká mi, maminko, to je takový, jak ty nosíš, víš. A byl jsem v jednom obchodním centru a představ si, že stál 400 korun. Jako 400 korun já jsem vzal a zaplatil jsem ho. Protože on měl představu, že to třeba stojí jako 10 korun, 20 korun. A říká, 400 korun stál ten náramek a já jsem ti ho fakt musel koupit. Já vím, že se cena neříká, ale já bych za tebe dal všechny peníze. Tak to jsem musela jít do jiné místnosti a brečela jsem. A to je pro mě absolutně jakoby nejvíc vrchol všeho. Jo? Ty šperky od těch dětí, co dostávám. A oni ví, že nosím ráda šperky a pokaždé dostanu od nich. Buď je to teda čivava nebo panda. Jo, většinou. Takže to... Proč panda? Miluju pandy. No to každý ví přece. Taky roztomilý zvířata, no. Vy žijete na střídačku v Čechách, ale i v Dominikánské republice, kde teďka stavíte, tuším, dům. Jak to teďka probíhá, jak to vypadá? No to uvidím už v neděli, protože v neděli odlítáme právě do Dominikány, už jenom teda s manželem. Musím to ještě vysvětlit. Dětem už jsme to vysvětlili, že musí do školy, ale naše čivavy odmítají. Takže sedí v kufru a nejí už 2 dny. Jsem z toho dost nervózní, protože už nemáme možnost je vzít sebou do letadla. Protože už prostě tam nějaký psy jsou a nemůžeme je vzít, takže necháváme je tady v péči dětí a chůvy. Ale musíme se, a z toho jsem nejvíc nešťastná, protože oni trpí tím, že nejsou s náma. Více než děti se těší, že budou konečně mít doma trošku volný ten výběh. Aby se zase nikdo neřekl, že jsem špatná matka, že preferuju čivavy. Ale co jsem chtěla říct? No, jedeme na stavbu se podívat na kontrolu a máme tam nějaký administrativní prostě věci, takže to nebude úplně dovolená, nejedeme se obalovat.
ale budeme tam spíš běhat po úřadech a stavební dozor, musíme zkontrolovat, co se tam děje a jestli dům stojí na pevných základech. Přeci je to Dominikán, ale jako vypadá to dobře, ale musím do toho kopnout, jestli to nespadne. A chcete tam pak žít i na Tevalo, nebo to je spíš, že budete pendlovat vždy mezi dvěma zeměmi? Tak když mě tady budou lidi srát. Ne, dělám si legraci. Já miluju Česko, já miluju jako Prahu a hrozně by mi to tady chybělo. A určitě to neplánujeme natrvalo, ale člověk vůbec neví. A my, jako, je těžko něco plánovat. Samozřejmě my všechno děláme i s ohledem na naše děti a uvidíme, jak oni budou, kde budou chtít být a co budou chtít dělat. A teď se to teprve všecko tak nějak jako Maxovi 13, Brunovi 11. A snažíme se to nějak jakoby skloubit dohromady příjemné s užitečným a když je třeba tady zima, tak jsme tam. Určitě tu zimu bychom chtěli trávit tam, a pokud nám to škola dovolí, ale zatím kluci mají dobrý prospěch, odevzdáváme všechno do školy, vlastně oni tak jako současně dělají školu tam a současně jedou individuální plán tam, takže to je velmi náročný, máme i učitelku sebou, ale trváme na tom, aby jsme tu zimu trávili tam. Určitě tím, že stavíme dům, tak tam budeme trávit víc času a třeba se na staré kolena s Karlem, teda s manželem, tam přestěhujeme, nevím, ale jsem ráda, že tam máme to zázemí, protože je to fakt jako kus krásné země, kde je spousta jakoby i lidí, kteří jsou naši přátelé, máme tam obrovskou československou komunitu lidí, kteří tam žijou, mají tam taky děti, které chodí do škol, takže já tam vlastně mám stejný počet přátel, jako mám tady a necítím se tam nějak, jako že jsem někde na pustém ostrově sama, tam jsem v podstatě doma, moc se tam těším. A kluci to vnímají jak? Když jsou, mají tady třeba spolužáky v té škole, tak nestejská se jim potom? Takhle, jako jo, oni milujou. Max se třeba strašně těší na spolužáky do školy, ale Bruno se víc vždycky těší na ryby, jo. On má radši ryby než lidi. To jsem si všimla na Instagramu. On je takový zachranář. Teď jsme byli na Lanzarote a on lovil jako ryby, ale on je pouští, že jo? A když tam vedle něho byla rodina Britů, který lovili ryby na jídlo, tak chodil domů a za každou rybu jim dával 10 euro, jo? Takže jsem jim řekla jako na konci dne a dost, aby je zachránil, jo? On je vyháčkuje, zebrečí, chodí domů a říkám, oni je chtějí sníst, takže on zachraňuje. Já nevím, co s něho bude, čím bude vydělávat, jestli bude jenom jako odkupovat ryby, tak budeme na mizině za chvilku. No, takže on jako je rybář, takže tam má jako spoustu příležitostí, takže on je nadšenej. No a Maxík samozřejmě miluje jakoby ten kolektiv dětí, ale on tam má taky strašně moc přátel, protože tím, že tam taky žijou děti, tak on tam má spoustu kamarádů, na které se to vždycky těší. Takže zatím jakoby nemusím děti nutit někam odjíždět. Oni jsou takový kočovníci jako my. My je taháme od malička, ještě ani pomalu jsem je neporodila, už jsme prostě lítali, jo, takže oni jsou furt zvyklí a oni se těší do letadla. Oni řeknou, a kolik hodin poletíme? Je, dneska poletíme, mami 12. Jo, když jsme lítáme někam daleko, tak oni jsou nejšťastnější v letadle, takže to je fakt jako divný, jo, jim vůbec nevadí to cestování naopak. A po kom jsou, když se na ně tak podíváte, jsou víc po vás? Nebo po manželovi, povahově? Povahově? Já doufám, že po manželovi. Budou mít méně problému. No, jako tak hezky jsou po mně a povahově po manželovi. Ideální kombinace. Jste říkala, že už mu bude 13? 13. Tak to... Ne, 13. Tak to už možná se i kouká po nějakých slečnách, pomaličku. Slečny koukají po něm. Jako má hodně nápadnic i nápadníků v dnešní době. No, to je taková doba rychlá, ale Max se teď spíš zajímá Minecraft a podobné věci. On vůbec, jako ty holky, on trošku nechá zvonit ten telefon. Bruna zajímají ryby. My se zase vrátili. takže tak, no. Holky zatím moc ne. A jaká budete, myslíte, tchýně nebo potenciální tchýně? Budete spíš ochranář? Viděla jste ten film s tou Jennifer Lopez a s Jane Fondou? Příšerná tchýně, dobře. Ještě horší. Máte se, holky, na co těšit. Jo? Dveře máte do kořán, ale nevím, jestli vás nevykopnu. Budete to mít fakt těžké.
Co má... Já miluji totiž svoje děti, že jo. A teď ta láska, to pouto je ještě silnější a my se tak milujeme a oni jsou taky jako, že úplně tak na tu maminku. My jsme fakt teď jako máme hrozně hlubok, jako my se pořád jako láskujeme a teď jsme spolu trávili fakt ty 2 měsíce velmi intenzivně, kromě toho, že byli kluci na 14 dní na táboře, tak jsme byli furt spolu, jako furt od rána do večera, takže vlastně teď do toho prostoru nemá šanci se nikdo dostat, jo, to vás upozorňuji. Tak jako strašně na ně žárlim, protože jako vůbec bych se o ně nechtěla teď dělit. Ale samozřejmě chápu, že to jeden den bude muset přijít, no. Nestýská se jim, když jste, nebo když jste takhle odděleně, že pojedete teďka do té Dominikany, nevím na jak dlouho teda, jestli ne, to je... Ne, na 14 dní. A, tak to je... Pohodě, ale... Mě se stýská už teď a samozřejmě je to, jako nemám to ráda, ty děti někde nechávat, fakt jsme vždycky cestujeme spolu a všechno děláme spolu. Takže jsem z toho na nervy, ale musí do školy samozřejmě a tohle to bude fakt pracovní, takže nebude vůbec čas na nic, a, ale bohužel všechno to, co tam musíme udělat, neuděláme za 2 dny, takže tam budeme muset zůstat 2 týdny. No. Máte teďka ještě něco v plánu do konce roku? Ježiš, spoustu projektů nových, ano, chystám nové věci a nechte se překvapit. Neprozradíte. Chci se zeptat, když teďka musíme se toho dotknout, těch sociálních sítích, přece jenom jakkoliv vždycky dáte fotku, tak se tam je totální mela názoru. A vy jste v poslední době i dávala, že dáváte ty lidi, ty názory a ukazujete ty lidi na sociálních sítích. Nemáte už s tím nějaký problémy, že by vám ty lidi ještě víc třeba vyhrožovali, že tohle to děláte? Většina těch lidí, který tohleto, který jsem zveřejnila, tak byli tak nějak potichu, nebo zmizeli ze sociálních sítích, což je fajn, protože proč by tyhle ty jakoby zlý energie tam vůbec měly být, protože věřím tomu, že přesně takováhle žena, která mě tohle napíše zase pod jiný profil, že nejsem asi jediná pranýřovaná, že vždycky si tyhle ty ženy najdou tu úlevu někde, takže pokud zmizí z těch sociálních sítích, jenom dobře. A já se toho opravdu jako nebojím. Proč neukazovat? Teď mám takovou další, která mě zaujala nějakým komentářem a zase se podělím velmi brzo. A já si myslím, že bychom měli ukazovat tu veřejnou šikanu, protože ona to nenapsala mě do zprávy, ale napsala to veřejně do komentáře, takže musí čekat, že stejně jako média otiskujou moje zprávy, které píšu ženám, jakoby do novin a je to všude, v televizi, tak proč já bych nemohla otiskovat vlastně ty jejich jako názory? Vždyť je to názor. Oni píšou, že to nejsou hejty, to jsou názory, konstruktivní, normálně jakoby komentáře a názory, takže vlastně jenom otiskuju. Tak když někdo řekne, že je to komentář a názor, tak proč bych ten názor nemohla veřejně ukázat? Proč se někdo pak podivuje, že takový hnus vám někdo napsal, tak říkám, ano, nad tím se zamyslete, to, jako já nemám problém, když mi někdo napíše, nelíbíte se mi, já nebudu vás, nebudu kopírovat váš životní styl, já tomu rozumím, já to respektuju, teď každý máme právo na názor, ale tohle nejsou názory, tohle jsou jako urážlivé, hnusné jako projevy lidí, kteří jsou nešťastní a měli bychom na ně ukazovat, aby si lidi uvědomili, že tohle se prostě nedělá. Nejdete na ulici a nedáte někomu jen tak facku. To se nesmí, ne? Jako měli by to, normálně to šikana a tohle by měly normálně řešit i policie, si myslím, že normálně, že by měli přijít a říct, prosím vás, jako to, mi se to nelíbí, to není v pořádku někoho neustále urážet. Prostě já taky nepíšu pod komentáře Jennifer. Každý žen. Že prosím tě, ty krávo stará, na co si to hraješ? Nikdo nenapíše, že se fotí v plavkách v 50, nevím kolika letech, nebo jiné celebrity, Halle Berry, která vypadá fantasticky a nafotí se jenom v kalhotkách na terase, tak tam asi neřeší komentáře nějaký tety, která jí tam napíše. To bude tím českem možná. No já nevím, no, čím to je. Poslední otázka na závěr. Jak to teďka máte se sestrou? A víte co, já si myslím, že už se k tomu napsalo spousta věcí a tím, že ta sestra vedle mě nestojí, tak nemám právo si myslím jakoby vůbec to ještě jakoby nějak jako komentovat a mluvit o tom. Nejsme tady spolu a myslím si, že se mi nepřísluší jako o tom mluvit bez ní.
ale jsem jakoby z toho trošku jako rozpačitá, že to se seběhla taková mela na základě vlastně nějakého zákroku, který podstoupila veřejně a věděla o tom, že se o tom psala, byli u toho novináři, televizní kamery a najednou mě lidi píšou, že takové věci, o takových věcech se nemluví. Prosím, o čem se nemluví? O faceliftu, který jako má spousta žen v jejím věku a i mnohem mladších, jako jsme obě, nebo Ivona byla taky tváří kliniky, tak předpokládám, že tam nechodila na nechty. A prostě proč se lidi podivujou těmhle těm věcem? Lidi, je to úplně v pořádku, já chci taky na lift, ale doktor mi řekl, mám ještě čas, ale těším se, až už nastane čas na lift a vůbec jako s tím nemám žádný problém. Co, jako proč si lidi myslí, že to je něco negativního, že tím chcete někomu ublížit nebo ho pošpinit? Proč? Proč se nepřiznat k těmhle těm věcem? Tak nikdo nestárneme do mládí a v žádném případě jsme nikoho nechtěli, nebo já jsem nechtěla nikoho poškodit, ale tohle byla čistě komerční záležitost kliniky, mojí kliniky, které jsem tváří a vědělo se o tom, že veřejně se o tom bude mluvit, takže pokud to někoho pohoršilo, tak mě to mrzí. A co se týče našich jakoby osobních nějakých vztahů, tak jak říkám, to se mi nepřísluší hodnotit, protože tady to není jenom moje věc, ale je to naše věc a o tom mluvit určitě veřejně nebudu.